Pryč. Pryč. Ty pičo. Ty vole. Eberko, umři. Au. Kdo chce umřít první? Řekněte si. Jsem tu pro vás. Ty chceš umřít první. Tak jo. Pojďte mě, kluci! Pojďte mě! Hej, kluci. Chcete vidět aktivní spotting, kole? Ups! Čau! Já se pojedu, jo, když tak, jestli nemáte nic, co jste potřebovali. Ti pošlu kilo a oblečíš si na sebe, co všechno budu chtít. Ale za kilo ne, zas tak. Za kilo bych se možná svlík, ale oblíkat to není v mým umu. Nebudeš to dělat. Nebudeš to dělat. Pojď! Ale neumím. Já ti říkám, že to neumím. What? Co to bylo? Viděli jste to, jak mi uhnul? Já se... Wow. Ta hra tak dobře funguje, boys. Ta hra tak dobře funguje. Co se to děje do prdele? Ale tady to je docela dobrý jump, ne? Čau! Whoops! Ok, serious gameplay odteď, jo? Serious gameplay. Nemůžu se na tom místě otáčet. Prostě otáčí se, jsou takový nevohrabaný v porovnání s jinýma lightama, který v té hře už jsou. Whoops! Jsem nechtěl úplně, boys. Ježiši, tohle se vám přesně s tím tankem bude stávat vždycky. Já jsem tam přijel relativně normální rychlosti, abych se zakempil v tom křoví. A vyjel jsem na šutra. Serious gameplay. New prostrat. Sneak, sneak! Já se sjedu, jo, když tak tě to zajímalo. Já, čau. Jo, Evečko, čau. Já, se trefil, sorry. Já přijedu za chvíli zase, jo. Čau, typa, jak se máš? Čau. Já ti pomůžu! Já ti pomůžu! Ah, ty vole.